já tě vítám na mém kanále Kristýnin svět. Já jsem Kristýna a je mi 22. Bydlím v Irsku, kam chodím na univerzitu a taky jsem žila rok v Anglii. Na dnešní video je pokračování série videí, kterou jsem nazvala Nikdy nezapomenu na. V dnešním videu budu povídat o tom, jak nikdy nezapomenu, jak jsme s kamarádkou v Irsku ztroskotali uprostřed otevřeného moře na kajacích. Nejdřív bych se ti chtěla ještě omluvit nebo tě upozornit na to, že teďka v Irsku momentálně nejsem, jsem doma na dovolený v Česku na 14 dní. Tohle je můj pokojíček tady v Česku a to video natáčím za deště a bez světel, ale věřím, že to přežijeme a jdeme na to video. Abych upřesnila tento příběh nebo ten začátek, jak tomu vůbec došlo. Byla u mě kamarádka Pája, která přiletěla se za mnou podívat z Anglie. Vlogy s ní jsou na kanále anglickým Kristýna's World. Když přiletěla poprvé, tak jsme se rozhodli všichni tři, já, ona a Matěj, že se vydáme na kanoje. Matěj si samozřejmě zabral tu moji a nás dvě posadil na kanoji pro tři lidi, protože jsme jakoby váhově vyrovnaný jako dvě holky. A vypravili jsme se do části Dublinu, která se jmenuje Dalky. A odtamtud jsme se chtěli přeplavit na Dalky Island, což jsem už jakoby absolvovala několikrát, ale na tom jiným kajaku, na tom menším mým. Prostě jsme to tam chtěli přeplavat, protože je tam kolonie tuleňů, je jich tam hrozně moc, plavou kolem těch kajaků, jdou hrozně blízko, je to strašně super a hrozně roztomilý. Tak jsme jí to chtěli ukázat. No, tak jsme se vydali, já s Pájou na tom kajaku pro ty tři lidi a Matěj na tom mým. Já jsem seděla vepředu a za začátku všechno bylo v pohodě. Překročili jsme to otevřené moře k tomu ostrovu Dalky, ale ne, že bychom hnedka zakotvili a šli na ten ostrov, ale my jsme se rozhodli, že on má ten ostrov jakoby oválný tvar, nebo nemá oválný tvar, ale tak jako plus minus. A potom se táhne jakoby do Stvecina, ale jsou to už jenom kameny a balvany a jakoby útesy. Že je tam hloubka normálně, ale není to už jakoby tráva, že by na nich byla spíš jenom řasy a vyčuhují jakoby z vody. A tak my jsme se rozhodli, že to takhle kolem nich obeplujeme a že se podíváme kolem toho ostrova ještě zezadu. Tam většinou ty tuleni spějí a odpočívají a tak. Tak jsme teda tam pluli, už jsme mohli na té vodě být asi hodinu. Viděli jsme teda všechny ty tuleni, kolem nás plavali a bylo to strašně hezký, ale už mě začalo být tak jakoby podezřelý, že se něco děje, protože ten náš kajak byl hrozně pomalý, jako my jsme pádlovali, ne že by nám to úplně šlo, ale pádlovali jsme a ten kajak prostě se nechtěl hejbat. Matěj měl takový blbej nápad, že se vydáme kolem dokola toho ostrova. Z jedné strany toho ostrova je vidět na pobřeží toho Dublinu, tam se ty vlny celkem rozmělčují, že je to jakoby tam méně nebezpečný, ale z druhé strany toho ostrova je to už prostě otevřený moře a ty vlny tam jsou veliký ze všech stran. Je to nebezpečný a Pája neměla neopren, ta voda v Irsku je prostě ledová. Byli jsme naložený a jako nechtěla jsem to riskovat a už prostě jsem říkala, že s tou lodí něco je, protože čím díl jsme v té vodě byli, to už mohlo být někde možná hodina a půl, tak tím horší to bylo. Já maličký pohyb se udělala v té lodce, tak ta celá kanoj se normálně takhle převrátila a třeba takhle zůstala v té vodě, jo. A to mě bylo strašně divný a vůbec jako by bylo hrozně těžký držet vyrovnanou, aby seděla na té vodě prostě rovnoměrně, jak by měla. Já jsem si začala stěžovat. Já jsem říkala, že v tom je snad voda vevnitř v té lodi, že to není normální. Matěj mi samozřejmě nevěřil. Každý malý pohyb způsobil to, že jsme se buď převrátili úplně takhle na jednu stranu, anebo na druhou stranu. A já se bála, kdo by se nebála na otevřeném moři, daleko od pobřeží, kde vás ani nikdo nevidí, že se vám s váma ta loď převrátí a ještě se potopí. A ještě když tam kolem vás plavou ty tulení. A Matěj prostě chtěl pokračovat kolem toho ostrova a já jsem teda jako řekla, že to teda jako my dvě dělat nebudem, protože je to nebezpečný. Díky bohu, že jsme se tam nevydali. Matěj si odplul sám a my jsme se rozhodli, že teda poplujeme zpátky z té druhé strany na ten ostrov. Jenomže mezi tím ta loď
se stala ještě těžší. A my jsme v tu chvíli, když jsme paddlovali, ačkoliv jsme paddlovali dobře, tak jsme se točili prostě na místě a to kanoj jsme prostě nemohli udržet rovně, ale byla buď na jednu stranu nebo na druhou stranu, ale už takovým způsobem, že ten okraj té lodě byl úplně pod vodou. To prostě není normální. Já říkám, Pájo, my to tady musíme někde zastavit, protože se jinak potopíme. Podařilo se nám odplout na útesy, kde jsem nás teda jakoby vytáhla, ale v tu dobu, kdy my už jsme dopluli těm útesům, tak ten předek toho kajaku už byl pod vodou. A to jako přísahám, já jsem měla kolena v tom neoprenu taky pod vodou v té vodě studený. Takhle jsme byli potopený a nikdo nám to nechtěl věřit, že v té lodi máme vodu a jakože jsme tam tu vodu fakt měli. Protože my jsme tam zapomněli dát zátky, ale ono by to ani tak nevadilo, že jsme nezacpali díry v tom kajaku, protože od toho tam ty díry jsou, aby se ta voda jakoby dostala a měli jste lepší rovnováhu na té vodě. Jenomže díky tomu, že jsme tam ty zátky nedali a nevěděli jsme, že ten kajak měl v sobě praskliny a díry, tak se díky tomu těma dírama a těma prasklinama dovnitř do toho kajaku dostala voda. Už jsme tam měli několik litrů té vody v tom celém kajaku a jak jsme se pohli, tak se ta voda buď přesunula doleva a nebo se přesunula doprava a bylo to jak závažné, no bylo to strašný. A my jsme ještě ztroskotali ne na té straně blízko k tomu ostrovu, takže tam nebylo ani jak se zavolat tu pomoc. Takže jsme zastavili, já jsem nás vytáhla na takovej útes a to byl kámen prostě metr na metr, jo. Teď my jsme spolu na těch hřasách se snažili vytáhnout ten kajak, ale to prostě nešlo, je to kajak pro 3 lidi, takže už taky těžkej. A ještě byl úplně napuštěný vodou. Teď to moře kolem dokola, ty tulení, že jo, Matěj nikde, my tam dvě prostě ztroskotaný, Pája oblečená normálně v kalhotech. Snažili jsme se držet tu loď, aby nám neodplavala a na mě přišlo čurání. Protože všude ta voda, že jo, a teď já ten neopren, který už byl mokrý v tu dobu. Jestli jste to někdy zkoušeli být v neoprenu, když je ještě k tomu mokrý, je docela těžký se z něho vyvlíknout. Já už jsem to fakt jako nemohla vydržet, tak jsem se z toho neoprenu začala slíkat. Když jsem ten neopren sundala asi do poloviny a už jsem se chystala, že teda se budu vyčůrat, tak najednou na dohled na tom ostrově se vynořila skupina lidí, nejdřív 3, pak 5, 10 a říkala jsem, musím někoho zavolat o pomoc, jsme se neměli jak dostat zpátky. Tak jsem se zase začala oblíkat, tak jsem tam začala tak skákat a mávat a volat prostě o pomoc, všichni koukali, nikdo nic, no, mysleli si, že tam máme piknik, nebo já nevím. Až se tam pak nakonec vynořil Matěj a koukal jako co děláme, do půl hodiny přehopsal ty všechny kameny a ty řasy a přišel za náma, že nás všude hledal na tom ostrově. Co my jsme dělali, že jo, my jsme ztroskotali a on nám to nechtěl věřit, že prostě ztroskotáme a stalo se tak. A když jsme mu řekli, že prostě v té lodi máme vodu a že se to potápí, že na tom nemůžeme plavat, tak nám pořád nevěřil do té doby, dokud neodrdal takovou hlavní zátku z toho kajaku, otočil ho vzhůru nohama a pak tam půl hodiny stál a čekal, až se celá ta voda z toho kajaku vypustí. Tak pak až teprve uznal, že tam opravdu ta voda byla. My jsme se neměli jak dostat zpátky na to pobřeží. Já už jsem si na to nechtěla znova sednout, protože jsem nechtěla ztroskotat nikde, kde nebude ani ten útes. Tak jsme se tam dohadovali 15 minut. Se dá ještě na ten ostrov dostat motorovým člunem, kdy vás nějaký soukromník tam převeze za nějaký poplatek. Jsem normálně by byla schopna tohleto zaplatit. Ani já, ani Pája jsme si na tu loďku už nechtěli sednout, nebo na ten kajak. Jenomže kdyby jsme tohle udělali, tak bychom neměli jak ten kajak dostat zpátky na pobřeží. Nikdo v tom plout musel a já jsem panikařila, Pája panikařila, ale nakonec teda Pája pozbírala všechnu kuráž a řekla teda, že si na to sedneme, tak jsme se na to znova sedli. Museli jsme, doufali jsme v to, že když poplujeme přímou čarou prostě zpátky k tomu pobřeží, tak to stihneme a nepotopíme se znova. Stihli jsme to, i když byl hrozný protivítr a táhlo nás to úplně nikam pryč. To byl opravdu zážitek, na který nikdy nezapomenu. Hrozně jsem byla vystrašená, vyklepaná z toho, co se stalo, ale na druhou stranu se tomu hrozně směju, protože jako
My jsme v té lodi měli opravdu hrozně moc vody a jak jsme tam ztroskotali na těch kamenech a kolem nás ty tulení. Jestli se ti někdy něco stalo, něco podobného, tak mi to určitě napiš do komentářů. Teď bych hrozně ráda ještě chtěla poděkovat všem, kteří mi dali odběr. Hrozně vás tam narostlo, já si to hrozně moc vážím. Už je nás tam 800. Je to na jednu stranu strašně strašidelný, protože je vás čím dál víc a na druhou stranu je to hrozně hezký, že vás to baví, protože mě to strašně baví a dělá mi to radost. A posíláte mi hezký zprávy, které s váma taky zpětně pak sdílím, protože mi vždycky udělají hroznou radost, že vás třeba motivují k tomu, abyste se nebáli nebo báli méně do toho zahraničí odjet. Já jsem ráda, že vám můžu zprostředkovat ten pohled do toho zahraničí. Já ti hrozně děkuji, že se díval nebo díval na toto video a já se s tebou uvidím u příštího videa. Ahoj! Ahoj, já jsem... Ahoj! Dnešní video a bylo hrozně jakoby těžko se manévrovat na té vodě a bylo by... Vypravili jsme se, překročili jsme to otevřené moře, teda na ostrov, nebo... A... Tak tady máme takový jako tutoriál, jak si udělat na hlavě je bobek. Ach jo. Haul z e-shopu Pretty Little Things. Nalezla jsem na tento e-shop tady v Irsku a je to hodně kvalitní e-shop. Nakoupila jsem tam ve slevách. Jdem se teda podívat na ty věci, které jsem si koupila. Takže já už na začátek musím říct, že jsi viděla.